předchozí části se reportér a kastelán vydávají na prohlídku okolotočníku a hledají mučírnu a vězení. V tu chvíli reportér ale najde dosud neobjevený prostory, vypadá to, že je zraněný a kastelán se odhodlává k jeho záchraně. Než se reportér ozval, objevilo se nedaleko nich plápolající světlo louče. Proč jste mě vyrušili? Zeptal se přísný hlas. Stál před nimi muž v dobovém obleku šlechtice. Upíral na ně pronikavý pohled ocelově šedých očí. Kdo jste? Moji sluhové ani podaní nejsou tak podivně vystrojeni jako vy dva. Kastelán se hluboce uklonil a představil se jako Jakub, který nyní spravuje okolotočník. Muž proti něm lehce přikývl a obrátil pozornost na mladíka, který se sbíral ze země, našlapující na jednu nohu. A ty? Zeptal se rázně. Reportér nevěděl, co říct. Jak se má vůbec chovat? Kastelán na něj dělal významné posunky. Co mu chtěl naznačit? Mladík nechápal. No, ty neumíš mluvit? Zeptal se neznámý a šlehlo po něm nelaskavým pohledem. To je můj přítel, kronikář, odpověděl za reportéra kastelán. Muž, o kterém si mladík myslel, že je blázen, se na něj se zájmem podíval. Ke kterému řádu patříš? Jsi dominikán, benediktín? Ne, františkán? Všichni nosí jinou kutnu než ty. Jsi snad potulný kazatel nebo flagelant? Mladík se usmál a vysvětloval. Ani jeden. Jsem reportér časopisu Okno do minulosti a dělám ohradu okolotočníku reportáž. Kastelán mu všich silou dupl na nohu a významně kroutil hlavou. Znovu se uklonil. Urozený pane Jindřichu, on sem přijel nemocný a je povinností každého dobrého křesťana pomoci svému bližnímu. Pan Jindřich si ho prohlížel. Jestli má mor, musí neprodleně opustit můj hrad. Oznámil tónem, který nesnesl odmluvy. Ne, jen obyčejné nachlazení, vysvětloval kastelán se zdvořilou úklonou. Reportér muže v dobovém nenápadně studoval pohledem. Nejdřív si opravdu myslel, že je to nějaký zdejší podivín hrající si na středověkého velmuše, ale když slyšel, jak ho kastelán oslovuje jako urozeného pana Jindřicha, bylo mu jasné, že jde o muže, který za nočních bouří hlídá vesnici pod okolotočníkem. Ty hlídáš můj hrad? Zeptal se muž nesouhlasně. Ano, pane, tak mi to bylo uloženo naším milostivým panovníkem. Kastelán rychle přemýšlel, jak středověkému šlechtici vysvětlit, že pan Jindřich je pro něj postavou z minulosti a jeden z nich v tom případě musí cestovat v čase. Jindřich se na něj podíval pronikavým pohledem. Z budoucnosti. Vy umíte cestovat v čase, jste čarodějové. Kdo s vámi lítá na sabaty, neřeknete, namučidla s vámi. Rozkřikl se, pomalu se otáčel a biloučí, kterou držel v ruce, ozářil celý prostor. Muži s úžasem sledovali, jak ze tmy vystupovaly různé mučící nástroje. Na stěnách byly přidělané skrvavené palečnice, uprostřed místnosti stál skřipec a žebřík. Stráže! Křikl pan Jindřich. Nikdo nepřišel. Kastelán se hluboce uklonil, vysvětloval. Urozený pane, vždyť vy už jste dávno po smrti. Muž se přísně měřil, jako by chtěl odhadnout, jestli mu nelže. Po smrti? Zeptal se nejistě. Oči mu divoce blízkaly. Jistě, můžu vám to dokázat, jestli chcete. Navrhl Jakub a reportér si ho váhavě prohlížel. To je v pořádku, prohodil k němu kastelán, aniž by hnul ústy. Samozřejmě to chci dokázat, oznámil velmož panovačně. Jakub mu pokynul, aby ho následoval. Opatrně se protáhl do přízemí hlásky a pokračoval do sousední polorozbořené kaple. Bylo mu docela jedno, jestli ho bývalý hradní pán následuje. Teď byl okolotočník národní památka a pan Jindřich si na něj nemohl dělat žádné nároky. Zastavil se před oltářem, kde byl mezi nezdobené dlaždice zasazený náhrobek s vytesanou postavou rytíře. Pod postavou byl vytesaný nápis, že jde o urozeného pana Jindřicha z okolotočníku, který zemřel roku 1270.
Ohlédl se, aby zjistil, jak na tuhle zprávu pan z okolotočníku reaguje. Nered by skončil v kopce, kde by měl jako podnájemník vyhladovělé krysy. Jindřich několikrát prošel kolem náhrobku. Takže okolotočník už mi nepatří. Kdo ho získal po mé smrti? Rozmnožil rodový majetek? Ptal se se zájmem a sledoval dva muže před sebou. Urozený pane, při požáru většina zápisů schořela. Vás známe jenom z pověstí a o vašich následovnících víme, že hrad obývali do roku 1416, kdy vyhořel a následně jej obydleli Lapkové. Vysvětloval kastelán. Hlavou mu bleskl úžasný nápad. Na okolotočník nikdy nezavítalo závratné množství návštěvníků. Kdyby si na stránky hradu vyvěsil nabídku setkání s duchem hradního pána, určitě by sem přilákal nějaké zvědavce. Pane Jindřichu, kdybyste nám pomohl s prací na vašem hradě, byli bychom vám neskonale vděční. Začal opatrně, ale pan Jindřich se okamžitě naježil. Já a pomáhat s prací kolem okolotočníku jsem šlechtic a to by bylo pod mojí úroveň. Kastelán dělal na reportéra významné posunky, aby mu dal najevo, že potřebuje pomoci. Ale ne, urozený pane, my nemáme na mysli, že byste se staral o hospodářství nebo dělal jiné podřadné práce. Pojďte do rytířského sálu, vysvětlíme vám, o co by se jednalo. Oznámil uctivě a podíval se na kastelána, protože pořád netušil, o co vlastně jde. Mladík opatrně našlapoval na neporaněnou nohu a na konci schodu do pátra paláce měl pocit, že by se mohli zastavit a jednat tady. Ale kastelán mu naznačil, že by to nebylo vhodné. Taky by to mohlo dopadnout podstatně hůř než zvrknutým kotníkem, šeptl, když otvíral dveře do sálu. Tady se pan Jindřich podezíravě rozhlížel. Všechno vypadalo jinak, než byl zvyklý. Ty erby tam rozhodně nenechal namalovat. Okna za něj byla zasklena malými neprůhlednými terčíky zalitými do cínu. Teď částečně chyběla. Takhle dopadne jeho hrad v budoucnosti? Posadili se do zděného výklenku u okna, kde před chvílí seděl kastelán s reportérem. Měli odsud výhled na celý kraj. Podle řeky uháněl vlak. Velmož se chvíli nejistě prohlížel, nic takového tu za něj nebylo. Po úbočí kopce vedla dolů k řece cesta, která následně mizela v lese. Obrátil se do místnosti. Na okamžik se oběma mužům zadíval do obličeje. Můj hrad je v hrozném stavu. Zlepší-li to jeho vzhled, udělám, co bude v mé moci. Oznámil a sypěl ruce. Pane Jindřichu, když si to tak vezmete, vy jste vlastně duch, který se nemůže dostat na onen svět, protože tady má nějaký úkol. Nebo musí pykat za zločiny, které spáchal za svého života. Nám je celkem jedno, který z těchto důvodů na vás sedí. Jde jenom o to, abyste udělal něco pro svůj hrad. Začal reportér a pohodlně si natáhl nohy. Než se stačil nadechnout, aby mohl pokračovat v rozvíjení své myšlenky, kastelán strhl šlechticovou pozornost na sebe. Prostě jde o to, že já na web napíšu, že je v prohlídkách začleněno setkání s duchem prvního majitele okolotočníku. Vy si vlastně budete dělat, co chcete. Lidé vás jenom musí vidět. Urozený pán na něj nechápavě zíral. Proč by se měl předvádět před nějakým shromážděním podaných? Jak tohle může pomoct okolotočníku? Pane kasteláne, tady je připojení na internet? Zeptal se reportér, jakmile bylo ticho. Tak přeci. On si hned myslel, že to tady tak špatné nebude. Ve městě. Ocekl kastelán nepříjemně. Mladík povytáhl obočí. Celou dobu se kastelán jevil jako docela příjemný společník, ale jen se tady objeví duch zakladatele hradu, už je takhle protivný. Kastelán mávl rukou, aby dal najevo, že připojení na internet je teď naprosto nepodstatná záležitost. Nejdřív se musíme domluvit s urozeným panem Jindřichem, oznámil káravě a otočil se na ducha. Asi nevěříte, že byste takhle mohl být hradu prospěšný. Je to přitom docela jednoduché. Nikdo z lidí ještě skutečného ducha neviděl, ale teď mají tu možnost. Každý vás bude chtít vidět, budou se sem sjíždět obyvatelé celých Čech. Ale než vás uvidí, samozřejmě budou muset zaplatit za prohlídku okolotočníku. Když nám pomůžete získat peníze, budeme mít šanci váš hrad víc zpřístupnit turistům, provést archeologický výzkum,
v tomhle sále pořádat přednášky o vaší době. Odmlčel se a podíval se na reportéra. Ten se znuděně díval z okna a co si škrtal v notýsku. Napadá vás ještě něco? Zeptal se ho. Mladík pokrčil rameny. Co je mu do toho? On tu měl udělat reportáž. Hlavní myšlenky už měl, potřeboval to jenom sepsat a poslat šéfredaktorovi. Ale internet se bude řešit až později. Zajímalo by ho, kdy se naposledy někdo podíval na oficiální stránky okolo točníku. To kdybym si vzal reklamní kampaně na starosti on. Už klíbl se a otočil. Co by mě mělo napadat? Zeptal se unaveně. Copak toho za jeden den neudělal dost? Našel jim mučírnu, po které se pátrá už kdo ví jak dlouho, má rozepsanou reportáž o hradu. Teď navíc nechtěl nic jiného, než se dostat na chirurgii, protože cítil, jak mu poraněný kotník natéká. Castellan mu to znovu tiše zopakoval. Určitě by se dalo ještě něco vymyslet. Uvažoval a zvedl se s oznámením, že si půjde odpočinout do svého pokoje. Jakub ho podezíravě sledoval. Co se stalo? Proč najednou odchází? Toho v tom nechá samotného? Přestože se znali jenom několik hodin, viděl v něm úžasného kolegu. Pokrčil rameny. Mladík se opřel o jednu nohu a opatrně si stoupl. Kulhal sálem ke dveřím, provázený Castellanovým překvapeným pohledem. Kdo by to bylo řekl, že si při hledání mučírny pohmoždí kotník? Sedl si na dobovou postel ve svém pokoji. V notýsku našel prázdnou stránku a nerozhodně cvakal propiskou. Co by se na polorozpadlé zřícenině dalo dělat, aby přilákal větší počet turistů? Setkání s duchem hradního pána není nic tak závratného, aby to vydrželo přitahovat pozornost déle než pár měsíců. Ke zpřístupnění dobové mučírny byly potřeba peníze, které chyběly. Možná by šlo s obyvateli vesnice nacvičit představení z historie hradu. Všechny nápady si poznamenal a do poznámek si k ním napsal pozitiva a negativa. O čem by asi mohli hrát? O oné neznámé zazděné krásce? A kde by se hnaly kostýmy a rekvizity? Udělal si další poznámku. Možná by to šlo ušít? Ne, to by se moc prodražilo. Na co dalšího by mohl turisty nalákat? Středověkou hospodu měli skoro všude. Možná by se mohl nějaké podrobnosti o hradě dozvědět od pana Jindřicha. Najednou ho okolotočník začal přitahovat. Bylo tu tolik záhad, které čekaly na rozluštění. Možná, kdyby v oknu do minulosti působil jenom jako dopisovatel, mohl by se jim pokusit přijít na kloub a pak o svém pátrání napsat článek. Byl to bleskový nápad, ale okamžitě se mu zalíbil. Musí se na to zeptat Castellana, ale byl si skoro jistý, že nebude protestovat. Úhledně popsaný list vytrhl z notýsku a vsunul ho pod dveře do Castellanova pokoje. Ještě ho neslyšel z patra odcházet. Sedl si na nízkou stoličku a dal si do reportáže. Titulek nazval Tradiční prohlídka netradičně. Začal o jednotlivých legendách, které se o okolotočníku vyprávějí, pokračoval návodem, jak se na hrad dostat, ale jako lákadlo prozradil i některé připravované akce jako na kus řeči s hradním pánem, jak se žilo ve středověku a rytířské dny. Pravda, ještě nebylo úplně jisté, jestli se všechny plánované akce budou konat, ale tomu nevadilo. Článek bylo prozatím nenečisto. Dá ho přečíst Castellanovi a společně tak opraví chybná data a další skutečnosti. Na schodech zaslechl kroky. Vstal, vytrhl článek z notesu a vydal se Castellanovi naproti. Mám hotovou reportáž, dám vám ji k odsouhlasení. Je tam návrh několika akcí, které by se tady daly uspořádat a ani by nebyly tak drahé, vysvětloval zatímco Castellanovi podával hustě popsané listy. O čem by měla být akce, jak se žilo ve středověku? Zeptal se Castellan se zájmem. Nejde o nic jiného, než že si zdejší mládež rozebere role postav, žijících na okolotočníku v době jeho založení, budou předvádět své úkoly a každý povypráví návštěvníkům, jaké má pravomoci, jak se k takové práci dostal a třeba i nějaké zajímavosti. Vysvětloval mladík ochotně. Castellan přikývl. A rytířské dny? Ty jsou možná ještě snadnější. Z kartonových krabic vystřihneme tvar erbu, který si může každý vymalovat podle svého. Pak je můžeme použít na turnaj a další akce. Všichni účastníci si samozřejmě budou moci svůj rodový erb odnést domů. Rozvíjel svůj nápad.
Kastelán se zatvářil pochybovačně a okomentoval to slovy, že by tahle akce byla příliš dětinská. Ve stejnou chvíli by probíhala akce na kus řeči s hradním pánem. Dospělí, kteří by si nechtěli vyrábět svůj erb, by si mohli jít popovídat s panem Jindřichem. Dodal, aby byla informace kompletní. Kastelán uznale pokýval hlavou. Za celá léta, co měl hrad na starosti, ho takovéhle zlepšení nenapadlo. A tenhle mladík na něj přišel za okamžik. Nechtěl byste tu dělat průvodce? Zeptal se ho napjatě. Reportérovi zazářily oči. Přikývl, slíbil, že to dá co nejrychleji vědět šéfredaktorovi. Kastelán se spokojeně usmíval. Rozloučili se a mladík šel sepsat dopis, ve kterém se omlouvá a navrhuje, že se rád stane dopisovatelem. Zítra na okolotočník přijde Jakubův bratr a dopis i s reportáží odveze na poštu do nejbližšího města.